Tak, přátelé, dobré odpoledne. Vítejte u další malé lekce etnické hudby, věnované opět nejenom vošákům, prvákům. A tentokrát je to hudba afroperuánská. Skutečně afroperuánská, nikoliv peruánská, ale afroperuánská. Pojďme si rovnou říct, jaký je mezi tím rozdíl. Tak samozřejmě peruánská hudba je hudba, kterou můžeme znát. Ono už to dneska není tak častý, ale dříve zbývávalo, že v metru na spoustě stanicích hráli tajle kluci 2-3 na panovi flétny a pouštěli si k tomu nějaký základy a tak. A to byla hudba v podstatě peruánská, to je takový, dalo by se říct, současný peruánský popík. No, ale hudba afroperuánská je teda, jak už název napovídá, hudba, která má v sobě nějaký přesahy té africké civilizace, protože samozřejmě Peru vedle Brazílie, že jo, vlastně na západ, když se podíváte na mapu, to je hodně velká oblast. A přitom těch obyvatel do dnešní doby tam není zdaleka, tam není tak velká hustota osídlení jako Brazílii. A vlastně Peru byla kolonizovaná Španěli, tak jako teda Brazílie a různý ty další státy. Ale vlastně, no a byli tam přiváženi otroci z Afriky, hodně z Angoly. No a vlastně vytvořila se tam taková zvláštní věc, že jo. Tam původní obyvatelstvo jsou teda Inkové. Ty pro jistotu ty Španělé povětšinou vyvraždili, ale hodně jich ku podivu přežilo to až do dnešní doby vlastně v horách, v Andách žijou potomci těch původních vlastně Inků, tak to znamená, že do dnešní doby jsou tam určitý relikty i té staré hudby. Jo? Do té prezentace, kterou jsem opětně dal na web a který vošákům pošlu, tam jsem dal odkazy na nějaký nahrávky té, dalo by se říct, hudby z těch Ant, z té horské hudby, a to je vlastně přesah té původní hudby Inků, ale nevíme úplně přesně, co z toho opravdu je ta hudba těch Inků, a samozřejmě těch nahrávek je prostě hrozně málo. Koho by vás to víc zajímalo, pošlu vám spíš jako MP3, protože mám z různých muzikologických encyklopedií tyhle ty nahrávky mám. To je, koho by to zajímalo. No, ale já bych se chtěl dneska podívat na hudbu afroperuánskou. To je teda hudba, která vlastně má něco společného s Afrikou, a jestliže jsme se bavili o západní Africe, těch různých minulých lekcí, a v západní Africe ta hudba je 12-osminová, tak vlastně tahle ta hudba je taky 12-osminová, ta afroperuánská, ale má hodně, hodně zvláštní typ swingu. Jo? Takže, když vyjdeme z té úplně západoafrické hudby, takže jestli budeme mít raz a dva a tři a čtyři základní kláve, tak tohleto kláve bude platný i tady. No jo, jenomže ono se k tomu přidává velmi zvláštní specifický swing, který tady spočívá v tom, že jsou poněkud, řekl bych, v podstatě dozadu jsou některé osminy, ale to zejména na druhé a třetí době, v těch 12 osminách, tak vlastně jsou to ta druhá a třetí osmina. Jo? Dal jsem vám tam do odkazu jednu dost zásadní nahrávku, který je to slyšel. Ono těch nahrávek totiž není tak moc a spousta těch nahrávek už je v dnešní době skoro rovně, ale vlastně to původní afroperuánská hudba vypadala zřejmě nějakým takovým způsobem. Tohle Arturo Zambo, takovej úplně tady legenda. Poslouchejme tady ty kytary. Jo, ty kytary nám to úplně krásně hrajou. Máme doby. Raz, dva, tři, čtyř. Raz, dva, tři, čtyř. Raz. A teď poslouchejme ty kytary, jak jdou neuvěřitelně jakoby dozadu. Ten Arturo Zambo rozhodně není vepředu, je spíš taky jakoby dozadu tím feelingem. Ono to má celý takový feeling. Ta druhá a třetí doba má ten feeling, jako kdybyste šli po nějakém srázu a měli dojem, že zřejmě co nejdřív spadnete dolů. Je to takový to, že jste skoro mimo. Jo? To je feeling té druhé a třetí doby. Tak dále, tak dále. Jo. Čili, když vyjdeme z toho úplně původního kláve takhle by bylo to kláve přenesený na kachon. Kachon je teda mimochodem takový úplně základní afroperuánský nástroj. Předpokládám, že ho znáte. Je to rozkošná bedínka, na které se sedí a vzadu má nějaký otvory a vevnitř jsou nějaký struny. Původní ty kachony velmi pravděpodobně žádný struny neměly, nebo to se v podstatě ví, že úplně původně to byla jenom v podstatě bedna od banánů nebo něčeho takového, co ty otroci černí mohli mít jako k dispozici, že jo. Protože to je samozřejmě hodně starý nástroj, je to z dob otroctví. Teprve později se tam začaly dávat ty struny, to znamená, že vlastně různý údery na ten kachon vytvoří buď nějaký basový zvuk, může se slepovat, může se v podstatě dělat cokoliv na ten kachon. Dá se na něj vykouzlit hodně velké množství věcí. Je takový základní nástroj ty afroperuánské hudby.
kachona. On, potom ten kachon byl přenesený i do různých dalších hudeb, dneska ho najdeme i ve flamengu a tak, což způsobili různí afroperuánci, to se dočtete v té prezentaci. Čili, zkusím vám teďka ukázat ten feeling trošku, jo, protože tohle je opravdu pochycení toho feelingu. Když vyjdu z toho přesného, zkusím vyjít úplně z přesného metra, to znamená z přesných 12,8, jo. A teďka budu postupně jakoby uhybat osminy, které jsou za tou druhou a třetí dobou, jo. 3, 4. Pokud máte kachon, je to úplně ideální verze to na něj cvičit. Pokud ho nemáte, tak si to zkuste normálně tleskat, k tomu si nohou musíte klepat ty velké doby. No a já jsem do té prezentace vřadil píseň, kterou všichni známe, a to je Summertime. A je to přesně o tom, že feeling ty hudby musím dostat jak? Musím ho tam dostat vlastně tak, že to hraju a zároveň to zpívám. Jo? Čili do té prezentace jsem zařadil takovou hodně, hodně známou písničku, která se jmenuje Toromatai, což vlastně je takový podobenství, protože to je text, který vzniknul až ve 20. století, je to, jakoby na ten starý styl. Ten styl se teda nazývá Lando. A na ten starý styl, to byly různý starý texty, ale pak vznikaly nový texty a ty v tom 20. století dost často měly dost velký politický podtext. A to má i ten text. To je vlastně jaký zpodobnění války v podstatě, jakoby tý černošský, no prostě těch otroků proti těm Španělům. A je to, já jsem tam dal takový byť blbej, ale anglický překlad, je to z toho úplně jasný, co se tam vlastně děje. Čili to si můžeme zkusit samozřejmě zaspívat, že jo? A dal jsem vám tam různý nahrávky týhletý písně, hlavně Kajtroso, to je taková nejslavnější nahrávka. No, ale nebo si můžete právě znít něco úplně obyčejného, co všichni známe a co může být právě třeba ten Summertime, který jsem tam nakonec zařadil taky. A je to vlastně o tom dostat ten feeling týhletý hudby do toho vlastně, co normálně znám a co by tam jako normálně bylo, ne, jako by nebylo, že jo? Summertime and the living is easy. Fish are jumping. A tak dál. Neumím zpívat samozřejmě. Samozřejmě, když ten text mám, tak musím přemýšlet nad tím, jak to sakra nafrázovat, aby to tam nějakým způsobem šlo. Tohle byl takový můj první pokus, jo. Tam se dá dělat různé věci. To Jors má, můžu změnit na mama, můžu tam dělat různé věci, že jo. Abych si vlastně přidal nebo ubral osminy, který mi pomůžou vyjádřit ten feeling toho swingu, jo. Takže tohle prostě pojďme zkoušet hrát, no, je to fakt zvláštní hudba. A samozřejmě dal jsem tam různý odkazy, hodně úžasná paní je Susana Baka, která vlastně kdysi dávno začínala jako jazzová zpěvačka, ale pak začala čím dál tím víc hledat vlastně tu původní afroperuánskou hudbu a začala dělat teda Lando a ty další styly, festecho a tak, ale hlavně to Lando. No a tam má úplně opravdu neuvěřitelné nahrávky, ale pak dělala i různý spolupráce, takže jsem tam dal různý odkazy a ta samozřejmě naspívala spoustu těch věcí. Jinak tohle je teda opravdu ten styl základní, patřící k té afroperuánské hudbě, což je teda Lando. Rychlej styl byl festecho. A festecho vlastně je styl, který bychom měli těch 12 osmin, ale přenesen rychle. A tam vlastně základ by byl opravdu. Čili vlastně proti těm dobám jdou vlastně 3/4 hodnoty úplně na začátku. Rozumí se, že tady dole jsou 3/4 s tečkou? Či tam jsou 3/4. To je ten úplný základ. Jo. Tady k tomu festechu patří takový nástroj, který jsem vám tam dal do té prezentace, a to je kachita. A ono to vypadá takovým zvláštním způsobem. Já tu kachitu tady bohužel ve škole nemám. Ale někde jsem ji tam dal. No jasně, já jsem ji tadyhle.
A ta kachyta vypadá jako taková zvláštní bedínka. Já jsem si tady na předvedení vzal naší bedínku, kterou tady používáme s Honzíkem na vybírání mincí za kopírku, ale ono to tak vlastně vypadá, ta kachyta má ještě takový držadlo a má jiný tvar. A ono to údajně vzniklo dokonce z toho, že jak se v kostele vybírají ty mince jako milodary, což bývá vždycky taková, že pokladnička, která je zavřená, dá si ji odklápět víčka. Ono to prý z toho opravdu vzniklo. A vlastně fóre v tom, že ta kachyta se hraje, takže tady má to držadlo. No a pak to vlastně vypadá tak, že vlastně na doby ten člověk dělá tohle, ale k tomu může hrát paličkovou beat, jo? Čili to festecho by bylo... Dále, jo. Tady se mi to nedá dělat, se mi to ještě zavře. Ale jo, tak takhle vlastně funguje ta kachyta. Myslím, že jsem tam dal taky do té prezentace odkazy na lidi. A oni s tím měli dělat neuvěřitelné věci. Takže to je takový nástroj, který je k tomu platný. Budu jim muset vyrobit a nebo si koupit tu kachytu, s tím se to dělat nedá. Čili to byl rychlej styl festecho. No a pak jsou různý další styly, který ale už nejsou tak známý. V Peru se dokonce stala taková věc, že se tam stal takový zvláštní. Existuje takový zvláštní patvar mezi, dal by si říct, evropským valčíkem a afroperuánskou hudbou, a to je peruánský val, co se vám tam dá různý odkazy a těch odkazů. Tam je těch nahrávek X a upřímně řečeno vlastně žádná z nich nemá nějaký úplně společný jmenovatel, ale v podstatě je to o tom, že se fakt spojil ten valčík, raz, dva, tři, raz, dva, tři. A tě raz, dva, tři máte, kdybyste si představili, že máte ten 12 osmiňák, tak vlastně přes něj, kdyby bylo 6 čtvrtin, tak v tom jsou ty dva valčíky, že jo. A teď je tam vlastně různý poměr toho valčíku a toho opravdu afroperuánska, to znamená těch 12 osmin. A to jsou fakt zajímavé nahrávky, no ale těžko tam říct, jaký to má nějaký. Tam není jakoby nějaký stálej, dalo by se říct, jakoby groove, který by byl pro všechny společný. Takže jeden z těch groovů jsem vám tam sice do not napsal, ale tam je to na každou píseň zřejmě jinak. No. Ale to Lando a to festecho má poměrně jasný ty groovy. Tak toliko alespoň malinko ohledně afroperuánské hudby, takový malý ohled. Je to fakt nádherná hudba a pojďme ji alespoň poslouchat a ideálně je hrát a zkusit pochytit tady ten úplně zvláštní feeling. Jo. A já jsem k tomu natočil. Natočil jsem k tomu takový backing track, kde jsem natočil kacho, natočil jsem basu, natočil jsem přes sebe nějaký doprovodné věci na kytaru, natočil jsem dneska ještě tadyhle vibrafon a tak a harmoniku. A udělal jsem ten summertime, jak by asi mohl vypadat opravdu jako úplný Lando. A vlastně je to o tom, a vám voškařům to pošlu a všichni ostatní, kdo byste chtěli, tak vám to klidně pošlu taky. Vlastně zkusit si do toho hrát, to znamená, že vy exportuju samozřejmě tracky bez basy a bez toho kachonu a samozřejmě bez té melodie a bez těch kytar, který hrajou naprosto hrozně na moji strašlivou starou kytaru. To je téměř afroperuánská, ona je spíš afročeská, no staročeská kova. Takže, ale je to o tom si to s tím zkusit, takže tam jsem se snažil ten feeling zachytit vlastně, jo, čili já jsem to sice natočil na klik, ale pak už to ve finále na klik není, protože tohle prostě není na klik. Na klik jsou jenom ty základní doby a to ještě je trošičku otazníček. Tak toliko ten svět na afroperuánská hudba, mějte se všichni krásně a pojďme si užít krásnou muziku. Ahoj, Ondra.